Vyhledání PIN kódu VPS k dokončení nastavení tiskárny. Během procesu nastavení tiskárny HP v bezdrátové síti můžete být v počítači vyzváni k zadání PIN kódu VPS neboli Wi-Fi Protected Setup. Poznámka. K zadání PIN kódu VPS máte v počítači jen krátkou dobu. Dostupný čas se liší v závislosti na modelu vaší tiskárny, ale u většiny tiskáren se jedná obvykle o 90 sekund. PIN code VPS vyhledejte na ovládacím panelu tiskárny nebo na informační stránce vytištěné během přípravy. PIN kód zadejte v počítači a kliknutím na tlačítko Další dokončete nastavení. Podle potřeby můžete také vygenerovat nový PIN kód VPS a proces opakovat. Postup je následující. Restartujte počítač a znovu projděte procesem instalace tiskárny. Pokud máte se zadáním PIN kódu VPS problémy, můžete si pro potřeby nastavení tiskárny stáhnout a nainstalovat aplikaci HP Smart. Na svém mobilním zařízení si aplikaci stáhnete z adresy 123.hp.com. Pokud máte počítač se systémem Windows, aplikaci HP Smart si stáhnete v obchodě Microsoft Store. Pokud používáte počítač Mac, aplikaci HP Smart si stáhnete z obchodu Mac App Store a pokračujte v nastavení tiskárny. Jakmile si do zařízení stáhnete aplikaci HP Smart, spuste ji a podle pokynů dokončete nastavení tiskárny v síti. Kliknutím na kartu Seznamy videí na YouTube najdete videa od společnosti HP v jiných jazycích. Podívejte se na náš kanál, kde naleznete oficiální pomocná videa společnosti HP.